1, teď! Ne! Píto! Tak ne! Čekejte! Já mám taky pepsinu a já si to jdu jenom otevřít. Co je lepší než snídaně s novou, večeře se starou. Pane kameraman, vy to vůbec nepijete. Piju. To nejde. Dělej! Takže čau, tohle bude asi konec videa. Čau! Literálně tohleto celý kolo takhle spadnul a celý to takhle držel. Tvé pocity, Vojtěchu. Dáme foreshadowing. Foreshadowing.